Ahoj, já jsem Týna Kemzová. Přijela jsem na R2 se záměrem, že se chci vlastně naučit pořádně tu metodu chápat ve svém životě, co se naučit tou metodou žít, ne tím jenom řešit nějaký problémy, které mi přijdou do života v tu chvíli. A můžu říct, že jsem se to opravdu naučila. Jsem mnohem víc v klidu, mám takový svůj vnitřní rozšířený prostor, svůj klid. Ani nevím, jak to mám vysvětlit, ale je to prostě krásný, cítím se strašně svobodně, strašně klidně, strašně šťastně. Je to tady super. Pojďte, pokud chcete. Pokud ne, tak ne.